Dneska tady mám sedací video. Hodně z vás si všimlo, že poslouchám K-pop, jestli na streamu, že jsem to tam měla ve videu, nebo že jsem se o tom zmínila a hodně, hlavně holky bych řekla, že o tom psalo. Zda, poslouchám tohleto, tamhleto a tak. Tak jsem si tady celý týden zkoušela sepsat něco, co jsem kdy začala poslouchat, jak dlouho to poslouchám a různý další věci. Samozřejmě by mě zajímalo, co posloucháte vy, že jo, protože třeba se inspiruju nebo i se inspirujete vy. Takže mi můžete rovnou i napsat do komentářů, zda jste něco poznali nebo znáte, nebo jste to už někdy slyšeli. Celý týden jsem se tady s tím patlala, bylo to vcelku náročný si všechno za prvý sepsat, najít a úplně zaspomínat na to, co jsem fakt kdy poslouchala, takže to berte s rezervou, že třeba na něco zapomenu, nebo že to nebude úplně dokonalý. Rovnou se na to vrhnem, protože začíná rok 2013, kdy malé Maky je asi nějakých 13-14 let. Je to už 10 let, co to asi poslouchám. Nezačala jsem sama od sebe, já to dřív vůbec neznala, navíc v té době jako YouTube byl jako známý, ale nebylo to úplně extra, nebo takový to, že byste tam brouzdali tak jako 24/7 jako v dnešní době. Takže píše se rok 2013, kdy mě je 13-14 let. První video, který jsem viděla ohledně K-popu nebo obecně jako o asijských skupinách a tak, tak byla skupina Big Bang, kdy mi to ukázala moje ségra, jo, moje ségra mi na to přidala. A byla to zrovna písnička Bang Bang Bang. Zrovna upřímně ta skupina jako je dobrá, nějaký skupiny nebo nějaký skupiny, nějaký písničky mají dobrý, ale ne, že by to bylo to moje kafe, jo, to fakt nebylo jako. Ale třeba teďka už si ráda je poslechnu, i když už několik let nejsou v podstatě, ale byla to jedna z prvních skupin, které byly fakt extrémně jako populární, známý a řekla bych, že se celkem dost proslavili ohledně v tomhletom stylu. Ale první skupina, která se mi nejvíc zamlouvala, ujížděla jsem na té skupině, jakože fakt, tak byla skupina NUEST, respektive začalo to na jejich videoklipu k písničce Face. Skupina NUEST, řekněme, že začala z roku 2012, takže byla celkem čerstvá, bych řekla 2012, 2013, něco takového, nevím jako přesně. A ježišmarja, ty kluci byli tak roztomilí a mně se to prostě strašně líbilo, i jakoby obecně ten styl, to, že zpívají, tancují, bylo to úplně něco jiného. Myslím si, že i doteď vlastně jsou úplně něco jiného než obecně jiný skupiny, které jenom zpívají s mikrofonem, hezký klip, jako musí se nechat, ale tady je prostě nějaká akce, která je úplně skvělá a myslím si, že když máš třeba koncerty, tak je to taky úplně boží na to koukat. Proto se mi to strašně i začalo líbit a vlastně jsem přišla hodně na tenhle ten styl, že jako obecně asijský kluci se mi mega líbí, protože jsou strašně roztomilí a jo, je to divný, ale jsou fakt boží. K tomu se taky jednou vrátím, protože bych chtěla i točit ohledně K-dramatu, protože já to úplně sleduju. Kdybych vám řekla, kolik mám nakoukaných hodin, tak asi padnete. Vrátím se zpět ke skupině. Tuhle tu skupinu jsem fakt zbožňovala, každou písničku jsem prostě viděla několikrát. Já vždycky si oblíbím jednu danou písničku i jako v dnešní době a poslouchám ji furt. Klidně, když mi pojede 20krát za sebou, tak mi to vůbec nevadí. Takže možná divný, ale myslím si, že Vendovi to v celku někdy vytáčí, protože když se líčím, čistím si zuby nebo vařím, tak mi tam jede většinou jedna písnička. A vlastně i ve sluchátkách, když někam jedu. Ježiši, to je tak divný, ale jo, mám vždycky naposlouchanou jednu danou písničku. Když se vrátím ještě k této skupině, tak tuhle tu skupinu jsem fakt jako žrala. Znala jsem všechny písničky, znala jsem i kroky v těch písničkách, což bylo možná děsivý. A doma, když jsem byla ještě u rodičů, tak jsem je dokonce i tancovala, což je fakt divný. Ke komu se asi nejvíc častěji vrátím? Bohužel tahle ta skupina, tenhle ten rok v létě oznámili to, že po 10 letech končí, což jako mrzelo mě to, ale chápu, protože už to nebylo ono. Oni měli i nějakou daný rok, tak měli i pauzu, takže už pak, když šli do toho znova, tak už to nebylo jakoby ono, i ty písničky, i oni, ale musím říct, že jako fakt vypadali extrémně ještě líp. Ale jako jsem asi nejvíc zbožňovala, tak byl zrovna kluk, myslím, že byl zrovna nejmladší, Miňo, což naštěstí díky bohu, on zpívá dál, má svoje solo
písničky, strašně mám ráda, teďka myslím, že pár teprve jich má, ale hlavně začal mi hrát i v seriálech a úplně je to úplně slast, když zrovna najdu nějaký seriál, kde je on. I když není hlavní postava, stejně na to koukám. Asi bych řekla, že ohledně této skupiny jsem řekla až moc. Mají skvělý písničky, zkuste si to najít, projet, třeba se vám to začne líbit. Ještě jako v té době, tak jsem ještě poslouchala v celku pár, který zpíval, tak byl Troublemaker, což ty byly taky zajímavý, měli zajímavou hudbu, zajímavý show i dokonce, ale jako ne, že by zpívali nějak extra dlouho nebo tak, to ne, oni měli jenom pár hitů, který jako byly takový jako příběh, dalo by se říct, ale to bylo jako všechno. Hudební vkus nebo hudební skupiny se změnily až asi v roku 2019, kdy jsem začala začala chodit Joe Svendo už nějakou tu dobu a začala jsem spíš více času trávit na YouTube ohledně toho, že jsem začala točit. Holt, na tom YouTube prostě strávíte fakt ještě víc času, než když jenom koukáte na videa. Tam jsem objevila skupiny, které strašně už byly jako starý, jakože fakt dlouho hodně starý, třeba z roku 2012, 10, vůbec mi to nevadilo, ale daný písničky se mi líbily, třeba od skupiny Boyfriend, UKIS, strašně moc kluků, ale jako hezká hudba, ale třeba jenom jedna písnička se mi líbila, ale poslouchám to doteď. Nebo Shine, to jsou taky moc hezký kluci, teďka už to není tak, jako taky ono už jsou starší, že jo, ale taky moc hezký písničky a Montax. Montax jedu i jakože teďka. Pokud jste si nevšimli, což vůbec nevadí, teďka na začátku října tady měl být koncert v O2 Areně, ale nakonec se zrušil. Měli tam být nějaký K-pop starý, jakoby skupiny zrovna. Montax tam měl být hlavní, ale bohužel kvůli ním se to vlastně v podstatě zrušilo, což upřímně jako nepřišlo mi na to, že to měl být jeden velký koncert, vlastně v Evropě úplně první, takovýhle nějakej, tak vůbec to nikde nikdo nepromoval, což mi přišlo jako dost divný, ale vůbec mi nevadilo, že bych tam nešla nebo tak, ani jsem neměla v plánu tam jít, protože jsem znala jenom jednu skupinu a pak tam byly většinou holčičí skupiny a já moc holčičí skupiny neposlouchám. Ale Montax bych řekla, že fakt mega dobrý písničky mají. Poslechneme si nějaký ukázky od těch skupin, který jsem já teďka tady říkala. Což byl UKIS, Boyfriend, Montax a Shine. Samozřejmě tady nebudu mluvit jenom o skupinách, protože jsou tady i, myslím si, že soloví zpěváci, kteří jsou jakoby fajn a mají dobrou písničku, což je třeba právě z té skupiny Big Bang, což byl Dragon. Měl dobrou písničku, chytlavou, SK, ale znám jenom tuhletu. Další je můj Miňo, ten má fakt jako skvělou hudbu. Asi nejradši mám tuhletu. Další, koho bych chtěla zmínit, tak není to jenom korejská vlastně, korejský zpěvák, ale je to čínský zpěvák, což je dost neobvyklý, bych řekla jako samotnej. Moc čínsky nespívá, spíš zpívá anglicky, ale má strašně zajímavý klipy. A jakoby i ta hudba, ty texty, je zrovna Jackson Wang, nepamatuju si jenom jeho jméno, ale mám jako vybraný tam asi 2-3 písničky, které jsou fakt dobrý. Nevím, kterou sem dám, protože fakt se mi každá líbí a ty klipy jsou strašně zajímavý. Samozřejmě ještě tam může být skupina TXT, GOT7, EXO, ASTRO, SEVENTEEN, SF9, je jich strašně moc, což je jako extrémní, když se tak vezme, kolik skupin tam je obecně a kterou si musíte vybrat, protože ty kluci tam jsou všichni hezký, hezky zpívají a je to, myslím si, že dost náročný. Navíc hodně skupin vždycky tam má nějakýho vyvoleného, když to tak řeknu, který dokonce i hraje hodně, hodně často a myslím si, že i rozhodně ty K-dramata jsou jako dobrý, i jako ty herecký výkony. A asi za poslední rok, tak jsem si celku oblíbila teda Stray Kids, to asi hodně často posloucháte, BTS to je jasný, jo, to jedu, nevím, 4 roky asi. Ale BTS to je prostě
samostatný, jakože fakt wow. Samozřejmě je špatný, nebo ne, že špatný, je škoda, že teďka nejsou, ale co se dá dělat v podstatě. Samozřejmě každý z těch zpěváků tak teďka jako dělá svoje něco, ale čekám na to, až se zase spojí. Mám je jako ráda. Hlavně na Beat Saberu, to je taky to s tou helmou, tak tam hodně jedu, BTS, protože ty tam mají jako hodně dobrý. V podstatě jako některý písničky mi tam dost chybějí, který by tam jako mohly být, ale dobře se na to tancuje. Samozřejmě, když řeknu Stray Kids, tak ty se mi upřímně nelíbily. Je to asi 2 roky, na co jsem na ní asi narazila. Vůbec se mi nelíbily. Ten jejich styl, hodně takový ten rapovej a tak. Ale musím říct, že za poslední rok, nevím teďka od jaký písničky, možná Case 143, tak se mi od týhletý asi doby Stray Kids líbí. Poslední písničky, co vydali od té doby, tak jsou extrémně dobrý. Ujížděla jsem na tom, fakt mi tady jela furt prostě jedna daná písnička. Ale i teďka, co vlastně vyšla teďka nedávno, měsíc naspátek, je mega dobrá, mega dobrá. Takže ty jsou taky dobrý, ale co teďka fakt jako nejvíc ujíždím, je od skupiny TXT, možná si to zkuste najít. Je to úplně jejich poslední písnička, název strašně dlouhý, nebudu ho číst. Tak je extrémně dobrá a zpívá tam s nima i nějaká ženská, což mě upřímně nezajímá, ale ta písnička je mega chytlavá, jo, mega chytlavá. Někdy si zkuste všechny tyhle ty písničky, které vy máte rádi, zkuste si je najít v překladu, což normálně na karaoke vždycky najdete, a mají strašně zajímavý texty, jak ohledně lásky, to hodně často, že ho zpívají, nebo ohledně toho, jak oni jsou prostě dobrý, což jenom musí dělat a tak. Jako mají celkem motivovační. Nikdy jsem to nedělala až poslední dobou a musím říct, že texty jsou fakt dobrý. No ale nebudu tady furt mluvit o klučičích skupinách, jdem i na ženy. Ženy mám snad jenom jednu skupinu, celku ráda, jako nějaký se tam najdou, ještě asi 2 skupiny mám ráda. Jedna nevím, jak se jmenuje, ale hraje mi tam zrovna jedna herečka, co tak vím, ale písničku vůbec nevím, nebo tak. A jediný, kterou fakt jako posloucháme, občas jsme doma, vždycky se zasmějeme, tak je skupina Twice, ale to je asi jediná skupina a písnička, která se nám jako v podstatě líbí od ženu. Mě vadí, jak oni jsou takový hodně křiklavý a i ty texty stojí s prominutím za prd, ale jsou takový hodně uječený, to se mi jako nelíbí. No ale nebudu mluvit jenom o skupinách zase. Mám tady 2 dívky, jednu herečku a jednu zpěvačku. Je to Hwasa, nevím, jestli to čte pořádně, jo, ale Hwasa je mega dobrá. Teďka zrovna vydala nedávno písničku I Love My Body a musí se nechat. Hodně jdu z toho TikToky, co si tak všímám, na ten refrém. A tuhle tu zpěvačku fakt mám mega ráda. Ohledně jejího stylu, že se nebojí, že prostě má zajímavý texty, tu hudbu, ty kroky, všechno je fakt osobitá, prostě má strašně dobrý charisma. To je, myslím si, jedna z nejlepších asi zpěvaček, jako zrovna v tomhletom, jakoby složení, kde jsou samý chlapy. A řekla bych, že i ona má sama jako obdiv. A teďka ještě herečku, která i zpívá. Zrovna teďka, když si vzpomenu, tak hraje třeba Obchodní návrh na Netflixu o hlavní role, a nebo Ježíš Maria. Teďka nevím v seriálu, ale mají tam červený kombinezi, je to taky na Netflixu. A jinak obecně jako ta herečka je skvělá, je to Kim Seong. Má zrovna písničku Top or Clip. Musím říct, že jako ten klip je zajímavý, nic moc, ale to, jak pak jakoby udělala k tomu i, nebo udělala se k tomu i choreografie, tak je to mega, mega hezký. Ta ženská je strašně hezká, jo. A líbí se mi její takový ty černomodrý vlasy, ty jsou fakt boží. Upřímně nevím, jak bude tohle video dlouhý, protože tam budou i nějaký ty pasáže, kdy tam budete vidět ten klip, tu hudbu. Vždycky zkusím vybrat tu nejhezčí, kterou mám já ráda. Pokud se vám to zalíbí, poslouchejte to taky, možná vám i hodím nějaký ty názvy, možná asi všechny, co jsem tady zmínila, tak vám to hodím do popisku videa, abyste si je mohli vynajít a tak. Jsou to většinou starší skupiny, protože já obecně mám radši starší skupinu, nebo starší hudbu z nějakého roku než ty nový, ale samozřejmě se najdou i výjimky, což je třeba BTS a nebo Stray Kids, nebo teďka TXT. Já nevím, jestli jsem na něco nezapomněla, což je hrozný.
Ono jako je to hodně toho mám sepsanýho, ale jak člověk mluví úplně jako z patra, tak neví, jestli teda jsem všechno řekla, neřekla. Za prvý, jaký to bude a jestli to bude v pohodě a zda se vám to bude líbit. Samozřejmě, pokud byste chtěli ještě nějaký takovýhle video, kde bychom si rozebrali klidně nějakou skupinu, nemám problém, která ale musí být dobrá, jo. Tak můžeme zkusit nějaký takovýhle videjko další. A já se jinak budu těšit samozřejmě na další takovouhle tématikou, co bude ohledně K-dramatu, protože tam spoustu seriálů. No, užijte si zbytek dne, my se vidíme příště, jen se krásně a čus.